Čus lidi, tady pospět se vás tam podle doby do další videjka a dneska tu máme další videjko ze serveru Qplay a dneska si hrajeme takovou kratší minihru s názvem Micro Battle. Tak dáme si Knighta, ten je asi nejlepší tady z těch ostatních, ze všech a jdeme to no. Vlastně úkolem téhle minihry je vlastně jenom zabít protihráče, no. A teď ve středu se nachází čestka, kde jsou nějaký tentička, nějaký jako lepší věci, ale tak to nevadí. Tak. Já teďka zkusím rašnout, pojďme rašnout tady. Tyva. Tady pojďme trošku vyrašovat. Neskočí, dobrý. Frodo Pitlick. Tyjo. Nice. Tyjo, on se to povedlo. Nice. Ale máme ho. Tak, máme tady další gang. Jinak videjka nechází z toho důvodu, že teďka vlastně, kurde. Takže videjka nevychází z toho důvodu, že vlastně teďka pracujeme na našem serveru, kde si můžete zahrát, bude to survival server. Budou tam různé věci, jako je třeba Hobby Survival a Skyblock třeba, ale kdo by měl zájem, tak můžete do komentářů napsat a můžete nám jako přijít pomoct na ten server. Když jsme byli jako za to moc rádi a tady typek je nějaký dobrý, to riskovat nebudu. Tak. Já bych šel na ty žlutásky, jdeme na ty žlutásky, zelenásky. Tak, jednoho máme. A mám posledního. Pojď. Já mu nadběhnu. Nice. Jsme v další aréně a dáme si opět kit na Knighta. A takže... Nebo ne, dáme si něco jiného, ať nejedeme furt to stejné kola. OK. Dáme si kit Bow Sniper. Oh yeah, a.k.a. Což je velice dobrý kit, někdy je až moc OP, ale jenom někdy. Tak, teďka dostal typek. Další. Jo, to se mi nepovedlo. Tak, dáme se teďka Bow Snipera, protože se nám předtím ta hra nepovedla, takže jdeme na to, kuci. Zkusíme si tady tu čestku a vypadá to, že ji máme. Tak dostali jsme tady nějaké tentička, zlatý jabko, což se bude hodit. Tak co tady bude? Ježiš, zabuchám. Tak zkusíme, dáme si teďka Kid Hero. Tak, konečně nějaká pořádná mapa aspoň. Snad to nemám nahlas tu muziku. Teda ty. Dám si to na 10%. Tak, nemá to. Tak. To je nějaký zeleněláček, zkouší něco. Ale... Počkej, to není se mnou. Oh, fuck. Já se tady schovám. A on mě viděl, sakra. Tohle minihru moc lidí nehraje, což jako si myslím, jako, že je škoda. Takže mi to třeba osobně celkem baví. A jako je občas u toho aj sranda, ale ten občas. Tak, teď tu máme hru bez kitu, zkusíme si to vyhrát i bez toho. Mně se to občas někdy povede, takže třeba na videjku se to taky povede. Tady máme věci, máme pavučinky krásně. A teď jde po nás typek, nejde po nás typek. Pojď na něj, jde na něj. A jsou v pasti kuci. Tak, jeden, druhý. Tak, máme, jsme tady pochytali pár lidí a jdeme dál. Jdeme dál, musíme to teďka hlavně vyhrát. Ne, nice, typek tady spadl a vyhráli jsme teda.
Nice, to se nám povedlo. Tak, jelikož mnohokrát se povedla basketu, tak to zkusíme znovu. Třeba to vyjde zase. Já mám větší štěstí, když nemám kit. Ale tak to je asi třeba na hoda, což to byla náhoda. Tak, jdeme na to. Třetí hra teda. Další hra bez kitu, mám opět věci, ale nepovedl jsem mi to. Tak tady dám unikový plán. No i když nemusel jsem. Sakra. Tak máme tu další hru zase bez kitu. Tak pojď, jdem na to. Máme to, máme dvě zlatý jabka, nice. A já bych mohl zkusit, mohl bych se zkusit zajít ty žluťásky. Pojď. Ještě po sobě, no. Ty vole. Tak máme tu poslední hru. Tentokrát jsem si radši vzal kit, protože jako, jak vidíte, tak to bez toho moc nefunguje. A jdeme. Mám věci. Jedna jsem zhodil. Mám z toho novej sword. Tak, zkusíme to tady nějak. Ježiš, jsem chytil své vlastní pasti. Kde je zelený? User in your channel timed out. Pojď. What? Ten je nějaký dobrý. Kousíček. Tak jo, z tohle krátké videjka by to bylo všechno. Pokud se vám líbilo, dejte samozřejmě like, sdílejte to svým kámošům, nic vás to nestojí. A jak jednou říkám, já se teďka budu snažit vydávat videjka, ale nebude to moc jednoduchý, protože jak jsem říkal, tak já makám na serveru, takže kdo by měl zájem, tak můžete napsat do komentářů a domluvíme se, no. Tak, já se s vámi loučím a čus.